Koupil jsem za babku letenku do ráje. Trochu jsem přemýšlel, zda vůbec pravá je. Bylo 11:45, gól přišel právě včas. Z tlampače nad námi ozval se klidný hlas. Letadlo do ráje odlétá. Dostal jsem instrukce, padák a espresso. Hrály se karty a šlo eso na eso. Všichni se snažili, aby nám utek čas. Z lampače nad námi ozval se klidný hlas. Letadlo do ráje přilétá. Už ani nevím sám, jak dlouho jsem tam byl. A je marné to líčit, stejně bys nevěřil. Ráno jsme se spali a na nic už nezbyl čas. Ahoj, ahoj, a nikdy zas letadlo z ráje odlétá. Stoupáme v kruzích nad letištěm, smutným a nevlídným, jak prázdné hlediště. Dívám se na tebe a přemýšlím,